jdou hrát. Tři hráči z každého týmu. Prskavka je. Chcete to říct, že? To umíte říct vy? Umím a přesto jsem velkorysá. Řekněte to vy. Prskavka je kategorie, při které je každý hráč 30 vteřin úplně sám. A co vám ukáže, je jenom úplně na něm. Může vám ukázat totiž úplně všechno. Tak se to dobře. Výjimečně dobře. Téma. Budete říkat jméno. Téma. Řeknete potom. Já řeknu jméno. Ano, vy řeknete. A vy řeknete tému. Já řeknu téma. Vy řeknete jméno, já řeknu. Tému. Tak. Já jsem připraven. Já jsem taky. Já tak. To je to Témo. Nedělejte. Dobře, dobře. Témo. Mám vás. Děkuji. Téma. Nic se není. Vy se neustále zneklidňujete. Já vás vidím, když na vás nedívám. Řekněte jedno slovo. Štrudl. Jo. Vy řekněte jméno. Alena. Alena. Štrudl. Štrudl. Teď. Martin, blázen.
Vážení spolupčané, národ je velké krizi. Koho teď řekl, že jo? Jsme potřebují. Je to bám? Ne. Jak se ten člověk jmenuje? Pavel. Vím. Téma? Půjčocháč. Pavel! Je to jedna. Nechala jsem si to ověřit. Je to opravdu Jirka. Nové téma. Tam to bylo pro Pavla. Žvejkačka. Žvejkačka. Jirka. Nepískala jsem žádnou chybu, můžete hlasovat.